arkádu. Ježišmarja. Ještě někdo? Granáty ne. Kde byl? Vlastně naši mi to přímo mezi oči. Jsou všichni, doufám. Tu ji neprolezu. Co to je za design tuhle? Level design. To jsem tady připíchl jak moucha. Nemůžu skákat. Nabij se, jestli se tady chci připíchnout. Uj. Tady visím. No nic. Dejte to sem. Já mám zase nula. To je o moje obvyklý a oblíbený číslo. Raketomety, no, aspoň že mám nějaký vesty. Moment. By se to zase pomalu mohlo sejfovat. Co se to tu děje? Někdo na mě řve. Mě taky zajímalo, co se to tu děje. Ne, prosím, nerozumíš tomu. Poslali mě, sledují nás. Nemůžeš to změnit, nemůžeš změnit budoucnost. Možná ne, ale můžu zařídit, že ty v ní už nebudeš. Pitomče. Nechcete mi doufám říct, že je to konec úplně hry. Úplně celý hry. Bych tady několik hodin hrál jeden level. Jenom kvůli tomu, abych viděl konec. Jsem si chtěl zastřelit třeba ještě tak 4 nepřátele. No fuj, ta je ošklivá. Projekt Mutant. On je to fakt konec. Dobrý, no. Takže poslední misi jsem hrál tak 2 hodiny, možná díl. Jenom abych viděl minutový outro. A je konec. No. Konečně to můžu vypnout. Už to nikdy nehrát. Už to nikdy nespustit. Už to nechci ani vidět. Růza. Celá hra, co jsem nenahrával, tak byla docela dobrá. Šlo to, bavilo mě to. Nehrál jsem jeden level 10 hodin. Ale v půlce si řeknu, začnu nahrávat video, když už by to tak dobře jde. A od té doby začalo peklo. No, tak co? Ještě se podívám na titulky, no, když už to nikdy neuvidím. Kudlička, to jsem nikdy nepoužil. Jo, použil jednou. Jednou jsem si vyzkoušel, co se s ní dělá, a pak už jsem ji nikdy nepoužil. Vrtulník. To mi připomíná to nesmrtelného vrtulníka. Ale vyzrál jsem na něj. To je důležitý. Tenhle obrázek mi připomíná zase lítání rogalem. To bylo taky skoro úplně na nic. Jenom pro rychlej se stupnu. Vidění v noci jsem nepoužil skoro nikdy. To jejich speciální vidění jsem taky nepoužil. Plížení. Radši jsem všechny tábory vždycky vystřílel, protože to plížení. Představa, že bych se plížil nějakým táborem a po půl hodině na konci mě někdo objeví a zastřelí a dělal bych to zase celý znova. To mě teda nijak neobšťastňuje. Bomba s kohoutem. Moje oblíbená věc z Maxe Payna. Tady je to takový suchý. Tak titulky už by ale mohly končit. Ne, už mě to nebaví. Už mě to nebaví, co je to, proč je to německy a rusky. Aby to dali česky, to ne. Já jsem rád, že jsem to dohrál.
Nerad nechávám hry nedohraný, i když jsou úplně blbý. Což tahle teda úplně blbá není, no, ale ta druhá polovina je hrozná. Já bych vždycky přál u takových hratelností, aby ten, kdo to vymýšlel, aby to povinně hrál několik dní v kuse. Aby si to užil, to, co stvořili. A ještě by mě zajímalo, jak to potom vypadá na tu nejtěžší obtížnost, když tohle byla, myslím, ta normální, což je ta druhá. Kdybych to dal nějakou tu pátou, to teda opravdu nevím, jak bych to měl přežít asi. Nejde to náhodou znova. Mně se zdá, že jo. Radši to odmáčknu. No, to neodmáčknu. Tak escape. A escape zabral. No. Ještě se podívám na ty obtížnosti. Jo. Aha, tak já nevím, buď jsem to hrál na střední nebo na náročnou, ale asi na tu střední, mám dojem. Byla tam předtím zvolená, když jsem to spustil. Mod statistiky, jo, co to je? Radši nic, pryč, pryč odsaď.